Vítejte ve Vrabčím Brodě u Poříčí nad Sázavou. Toto malebné místo hned u řeky, které se nachází jen 30 km od kraje Prahy, je opravdovým rájem pro rodinnou rekreaci nebo klidné bydlení. A já mám pro vás jedinečnou nabídku prodeje chaty právě v této oblasti. Pojďme se na ní společně podívat. Prostorná chata má dispozici 5+KK. V přízemí se nachází vstupní chodba s předsíní, obývací pokoj s kuchyňským koutem a koupelna s toaletou. V prvním patře se nachází dvě útulné místnosti, které jsou vhodné jako ložnice, dětský pokoj nebo i jako pracovna. V posledním patře je k dispozici další ložnice. Na tomto krásném pozemku, obklopeném přírodou, navíc leží dvouprodlažní dílna, kterou lze využít jak pro kutilské účely, tak jako garáž. Zaujala vás tato chata? Neváhejte mě kontaktovat, budu se na vás moc těšit.